Poslední léta se mi děje taková neúplně milá věc, a to je, že i přesto, že mám jakože oslavu narozenin, tak si musím celou připravovat. Navařit, připravit, nachystat a čekat, až se teda uráčí vrátit z akce na dalších lodích. Někdo aspoň. Boha jeho, tohle je nejhorší les na česnek, který jsem v životě používala. A mají ho zrovna tady rodiče, jakože novej. Výborný, plastovej, místo aby lisoval, tak to tam spíš rozmačkává, je to pracný, fakt hrozný. Jestli něco potřebuji v kuchyni, tak je to otvírák pořádný na víno a lis na česnek. A myslím si, že budu muset nadělit na Vánoce nebo na svátky, to je jedno, prostě v nejbližší příležitosti. Celý rodině, i Saša má taky příšerný lis na česnek. Ne tak hrozný jako tenhle, ale taky nic moc. Prostě dobrý lis na česnek. Protože prostě tohle dobrý lis na česnek nemá dělat. Ve svých 33 letech poprvé vidím, jak vypadá plod sezamu. Fakt jsem netušila, jak to vypadá. Je to zajímavý. Teda ne, že by se mi z toho to chtěl dostávat, ale... Myslíte, že když zasadím sezam, který by teda nebyl loupaný, že mi vyroste sezamová kytička? Zkoušel to někdy někdo? Frérko, kde jsi byla? Jsme tě tady půl hodiny hledali, dostali jsme infarkt. Nemáš, jsi celá od pavučin. Samý pavučiny? Kde jsi byla schovaná, ty držko? Já jsem dostala fakt infarkt teďka. Opravdu půl hodiny po celém baráku, všichni na zahradě, hledali jsme Jukinu. Ani nepípla. Blbečku. Jsme se báli, že se tě ho vzal, protože jsi hezká kočička. Tak já něco povím, jo? No, povídej. Tak dneska je to přesně 34 let. No. Co jsi vzal, maminko? Co jsem si vzal? Když jsme tady na oslavu našich narozenin. No, já to prostě dojdu, počkej. Co jsem si vzal? Viktorii, Rocem, jak ona se jmenuje dál? Eduardovnu. No. Ještě to natáčíš? Touto dobou už jsme... Ale nenatáčíš sebe náhodou, že bys tady natáčel? Touto dobou už jsme v Sovětském svazu bývalem měli svatební noc. Aby měli svatební noc, oni jako spolu spali. Aha, jo, takhle to bylo. My jsme brzo skončili. Takže udělali Káťu, víš? Ne, právě ne, to se nám právě nepovedlo, tu svatební noc. Povedlo se nám to až na cestě, na svatební cestě, když jsme jeli z Československa do Ruska na hraničním přechodu v Čoku, kde jsme čekali na přeložení vagónu. Tam jsme měli pohlavní styk a tam jsme splodili dceru Kateřinu. Teď to otoč tu kameru. Takže dcera Kateřina je vlastně dítě mezinárodní, nevíme, jestli byla zplozena v České republice nebo na Ukrajině. A za 9 měsíců poté se narodila dcera Kateřina. A to bylo právě v době 1. června. A důležité na tom ještě je, že... Že to bylo Černobyl? Po Černobylu. Černobyl do toho nemotný. To je dobrý seriál, no, teď nový, no. Jo. Takže ji najdeme i vnuci. Teď dochází mi baterka, tak šup. Já jsem chtěl jenom říct, že jsem řekl, že se Kateřina rodí 1. června. To mi všichni od... A já jsem to takhle řekl. A moje žena, protože mě poslouchá, tak i Kateřinu porodila 1. června. Ať to stálo, co to stálo. A právě naší Kateřině je dneska 33 kristových let. Zatím všichni vědějí, že už to bylo před týdnem. Ale uděláš jako zpětně, víš? Tam bude datum. A Kateřině bylo 33 let. Aha. A to asi všechno. Ještě možná důležitý říct, že mamince v době bylo jejího to... Ty vole. Taky slavíme dneska, že jo? Už jste dali mamince nějaký dary? Takový, mamince bylo kolik? Mamince bylo tenkrát čerstvých 21 let a já jsem byl ještě 20letý mladík, když mě takhle znásil. Mami, když jsem Kaťu porodil, byla 22. Ne, ale když jsem si tě bral, tak ti bylo 21. A mě bylo teprve mi bylo 19. 20 jim nám je bylo. Mě teprve uplynulo 19 a mám mě už běžel 22. rok, to je o 3 roky, rozumíte? No. To není možný. Já to není možný. Taky to, teď mě je 60. Tak už jí běžel 22. rok. Chápeš to? A mě ještě před rokem. A to by běžel už 20. Ale jestli to chceš brát takhle, tak ti běžel 20. Ne, bylo mi 19 před rokem. Bylo ti, ale běžel ti 20. To jsou celý 3 roky rozdílu.
Tě prdy. Prostě já jsem takový... Takže ty jsi zajíček a pak se divíš. Já jsem na zajíček. A pak se divíš, že matematiku neumí. Maminka, no, no. Maminka je na zajíček. Inženýr, co? Dobrá. Inženýr. A kde je ta slzička? Hoď tam slzu. Já pojím bramboru. Když mi dáte to maso, tak mám pohodě. Kdy? Já jsem slzený. U Saši si brečela, u mě nebrečí, jsem zklamaná. Káťa má narozeniny, my máme vzadí jediný. Hodně lišek, zítra, za mě to zdraví. Byli jsme v IKEA, pořídili nějaký blbosti do koupelny, aspoň aby všechno nebylo po okrajích vany. A začala nám zlobit pračka, takže budeme se asi prozádnout pračku. Ale Saša už má vyhlídlou. Já to jdu teďka vyzkoušet, zapojit znova, ale ona nevypouští držka. Stará. Ta mrcha všechno napuštěnou vodu vypustila ven. Tak doufám, že se při první várce nevytopila sousedy. Ty, nemám tady ani žádný hadry, všechny ručníky na to chlatily. Jedna věc je ale fajn, a to je, že to je hromada prostoru na všechno. Košík, ani mi to nezabránilo projít. Vicky zase tady vyvaluje. A to ještě potom všechny ty místnosti. Jako prostoru je to dost, to je fajn. Jenom ta dálka od všeho. Juki! Juki! Čau! Jak si to líbí? Jak si to líbí? To je tohle zabordila zase od tebe. A vedra se venku, ale není to tady tak hrozný. Není to tady tak hrozný. Nepodařilo se mi dát dokupy pokoj, tak takhle provizorní místo. Není to extrémně hrní, ale aspoň světlo muselo být, protože jsem absolutně nebyla vidět na té kameře. Čaj mám, prodloužení až někam do prčic. Já myslím, že můžeme začít se spožděnou sedenáloží. Ještě se ale stvaknu vlasy, aby se s ním furt nehrála. Tak tohle je maximum, co jsem schopná při mým prostoru a úložných prostorách z toho udělat. Prostě je to furt všechno po taškách, ale už jsem si rozložila skříň. Tamhle to ani nebudu řešit, ale Park Sujun tam je. A tohle to je můj herní set. PlayStation a televize. Jinde to nejde dát, nahoru to nevytáhnu a přijde mi to zbytečný, když si chci stejně pořizovat takový stolek. Ale nevím, kde se dostanu do IKEA, takže to chvilku potrvá. No a tohle to je zbytek. Ale podstatný je, že jsem po týdnu zapojila PlayStation konečně. Doufám, že teda teďka poběží, to jsem ještě neskoušela. A tady ta moje stanice elektro. Prostě je to masakr, když nemá člověk to kam vrazit, tu hromadu věcí, co má. Nechci furt utrácet za čínský bistro ve chvíli, kdy jdu zítra do práce. A přišla jsem v 10:30, já jsem úplně mrtvá. Tak si udělám pokus tohle, co si dělám teda zítra na oběd. Možná si trošku dám teďka, jsem fakt hladová. Ale a k tomu si dám trošku hash brownu. Ale tady to je nějaká rybička s brokolicí a mandlema. Vypadá to dobře, to novinka, teda novinka. Novinka na košíku od Frosty, protože věřte tomu, že Frostu mám s čeklou. Tak se na to zvedavá, jdu to dát do trouby, prostě a čaj a jdu si chvilku zahrát. Je 12:30 ráno a já jsem se dokopala si ještě si skládat krabičku s obědem. Vypadá to relativně dobře na to, jaký je můj momentální stav. Ryba s brokolicí, jak jsem dělala tam tu předpečenou, tak jsem mi tam, když jsem ji nakouskovala, tak jsem tam vešla. K tomu ty hash browny, okurka, mrkev, ketchup, to všechno ještě zavřu. Ten bento je úplně úžasný. Taky vám to připomíná žábu, tady ta věc vlevou, jako dvě oči a ta huba. Update s pračkou. Poté, co to Saša opravovala a vytykla celá pračka, protože nebyl asi dotažený tady ten špunt dole, tak to včera dělal její bývalý přítel tady a zatím to neteče a pračka jede. Já teda sice asi budu muset přepínat automaticky jednotlivý režimy, respektive ty postupy na pouštění, praní a odstřeďování, nebo kdo tam je, ale zatím pere. Zatím pere, což je zajímavé. No a pro změnu nám nejde světlo v koupelně. Ani tohle a tentokrát ani tohle, takže výborný. Saša byla o víkendu ve vinným sklípku a tohle to přivezla. Semí víno. Ještě tam mělo být nějaký pro mě a nemůžu ho najít. Teďka mi poslala nějaký bolí. A ono to nemá etikety, aha. To nepoznám takhle. No, prostě jako zásobečky. O můj bože, pračka zapípala, doprala, nic nevyteklo. Já jsem to měla otevřený, abych kontrolovala. A ty bláho, fakt je to vypraný. Aleluja.
Můžeme to odebrat ze seznamu věcí, co je potřeba opravit. Sice je pondělí, ale už o víkendu přijde tačka, tak mu tady dělám seznam prací. Tady. Možná ještě něco najdu. Ale tohle je momentálně to, co nás nejvíc pálí a tíží. Tak jsem se dala kardio a posilku jednou, protože jsem šla nakupovat. Velký docela nákup vedle těm Vietnamcům asi, nebo spíš jako můj obchod, ale mají to Vietnamci. A aniž bych se chtěla vytahovat, takže jsem to samozřejmě vytáhla do schodu, všechno dobrý. Ale ten výběr, co tam máme, samozřejmě je to limitovaný, furt je to večerka, protože to sámoška. Když seženete v krámku, který máte metr od baráku, všechno tohle, plus ještě nějaký drobnosti, co už jsem rozebrala, nějakou drogerku a nějaký jako kuchyňský utěrky a takové věci, za 600, já nevím, 15 korun, s tím, že sehnala jsem tam mango za 20, jako čučte na to, klasika, kyselý okurky, kukuřičky, třtinový cukr, tofu takovýhle, samozřejmě melonový relax, kokina, jo, vůbec všechny varianty, tam měly exotickou hromadu různých margotek, musím zjistit, jestli je lepší klasická nebo studený kokosem, to je můj dnešní úkol. Mám chia kaše prostě, chia kaše, samozřejmě si říkají, jak jsou to čedarový plátky, já nevím, všechno možný, samozřejmě ovoce, zelenina, tak jako, a samozřejmě jsem zapomněla na Arizonu. A další věci, prostě západ potkává východ v tom nejlepším. Ne, samozřejmě spousta věcí tam není úplně optimální, není tam velký výběr ovoce, zeleniny, to se musí nechat. Vlastně tam bylo zapařená ruka, kterou jsem dala do lednice, tak to jsem takhle ještě k tomu tam hodila. A v podstatě maso, pokud člověk vyloženě touží po masu, tak se tam asi taky extra nevybere. Ale jinak za mě, já jsem spoko. Ach jo, já fakt mám margotky. Klasika, miluju. Měla bych to vyhrát, já vím, ale... Jako, já miluji Bounty taky. Ten kokos je tam dobrý, ty margoce, a je to asi nejlepší jiná varianta, kterou dělají. Víc mi to připomíná právě to Bounty, ale nemůžu si pomoct. Klasika je klasika. Navíc mi ta kokosová přijde nějaká tuší. Možná, že tady to je takový jako víc tuhý, nebo jestli to je starší kousek. Co já nevím. Dneska k večeři zkusíme pokus s Beyond Burgerem, což je teďka strašně populární maso, teda to není vlastně maso, náhražka masa, náhražka burgeru z nějakého hrachového proteinu či co. Uděláme to na klasiku a uvidíme, jak to bude dobrý. Teda boky jsou trošku menší, navíc už jsou trošku stuhlý, už je tady máme díl. Rajčátka, nevím, jestli máme skladovat mezi ovocem, aby nebyly takový ty hnusný moučnatý, že jo, když se dává hodně často do lednice. Okurku zkusíme hořčici, tenhle úžasný insta-friendly salát a samozřejmě Beyond Burger a cheddar. Takže jako jo, veganský to není, ale vegetariánský určitě. Jdem si se Sajgru zacvičit, půjčila mi dres, slavistický, protože ho nemá ráda, protože ona je Spartianka a je to úplně jedno. Já myslím, že je cute. Hej, zašli jsme do Oby a Saša opravila světlo, respektive koupili jsme novou žárovku, nebyla vypálená, takže tohle na to už tátu nepotřebujeme. A taky nová hadice, takže ani na to tátu nepotřebujeme v podstatě. Saša dělá tátu doma. A já dělám mámu, takže se pustím konečně do toho vaření. A že jsme koupili takhle krásný, rozkošný kaktus, který je magnetický, jo, jo, to jenom potom ještě sundáme. A ještě jsme koupili takový krásný rečetový keří, když už jsme byli v Oby. Na balkon si dáme ten rečátka. Co ne, bílý, a Saša věší bílý a padají to na zem. A tady koukáme, to bude šer naše. Ježíš, tady kterých je. Mám, že jich vyroste hodně. Zatím to teda voní jako kytka. Sprutka na 3 minuty z obou stran. Bohužel nemáme tu grilovací pánek, jsme nenašli. Maso jsem dosmahla, vypadá teda takhle. No, ne, nepřichutilo se tolik. Je to OK. Dám na to cheddar a jdu to ještě trošičku společně s bulkama pokřát do trouby, jenom se to trošičku zapeklo. Tady už mám nachystanou výplň, nebudu to přehánět. Podívejme se, máme prostě dva burgery. Hořčice jí to popatlám. Tady to krájím tímhle způsobem, abych si zachovala tady ten spodek, protože chci vyzkoušet, viděla jsem takové video, jak se vypustává všechno zpátky z těch právě konců. Chci vyzkoušet, jestli mi to vyroste. Pěkně se to rozteklo, teďka to jdu jenom se skládat dohromady a hotovo v podstatě.
Mně se strašně líbí, jak už se začíná plnit ta lednice a celkově sklady s jídlem. Už mi to připomíná domov. Tohle je moje část. Kimči vidíte. A tohle je Saši část. Ponášky by Moravy si zapomněla říct. Ne, tohle je tady klasicky. Ne, není! To není pravda, tohle se tam nehodí, to není z Moravy. OK, tak to dáme vedle džusu, mlíka a chvast. Přesně. Ale začíná to tady být plnější. Pasto. Oh yeah, nachystáno. A máma pak musí mít nádobí. Tak jako upřímně lidi, co říkají, že to není k rozpoznání od masa, tak kecají, samozřejmě je to poznat, i když je to v burgeru, tak to poznáš. Ale neříkám, že to je špatný. Je to prostě jiný burger. Takovej míň štěvnatej, víc suchej, no. Co na to říkáš ty, Sášo? Já jsem se zamazala objektiv. Že to bylo fajn, že to stačilo. Že to stačilo, bylo to akorát. Mi chybí tady spodní, ne, ještě tady je. Já bych tý můj mrše strašně ráda dovolila chodit na balkón. Klidně bych tam měla otevřeno, by bylo hezký, že koukejte, ona je z toho strašně zvědavá. A furt tam čučí. Vystrkuje hlavu a já se bojím, že slítne. A jako z druhého patra se obávám, že by to bylo špatný, ne? Právě, že by to nepřežili, ale kočky přežívají z vyšších pater. A když to jsou z druhého... Jaké jsou opatrně? Já jsem úplně fakt ven... úplně úzkosti. Se bojím, že by si rozflákala hubu, kdyby spadla z druhého patra. Máte si někdo zkušenosti? Mě teďka kamarádce skočila kočka, ale... Ne, ani na to nemyslím. Zůstaň takhle. Nadím ruči držet takhle. Tak, kamarádce skočila kočka z 8. patra, respektive spadla ze satelitu, na kterém by byla. A přežila to, jenom si zlomila packu. Ale já se bojím, že by tady to nedokázala dotočit. Mám tu kočku pouštět, já se o ní strašně bojím, je to moje miminko. No, blbko. Ne, ani to nemyslím. Pojďme domů, baby.